Ahoj, vítejte u Jane Dillinger. Tohleto je 21. díl dobrodružství ve světě Pokémon Legends Arceus. A v minulém díle jsme se zase o kus posunuli v našem hlavním questu. Máme tady vodního jezdeckého Pokémona, takže konečně se můžeme posouvat po vodě. A dostala jsem se na tenhle ten ostrov, což byl konec konců cíl mé cesty. Takže se teď podíváme, kam nás questový puntík zavede. Hele, loďka. Ale ne, my jsme připluli na Pokémonovi. Takže Firespit Island. Jasně. Tuším, že nás čeká souboj s trojicí. Miss Fortune Sisters. Na což se celkem těším. Krásná stezka. Ahoj, kamaráde. Myslím, že mi zdrhne. A nebo ho vyřadím. To je druhá varianta. Už jsem na něj poměrně dost silná. Hele. Fajn, to by mohlo jít. Ne, strhne. Tak, tadyhle Magbyho musíme ulovit ze zálohy. Tamhle je Magmar. Tohle bude legrace, tohle přepadnout. Ne, ne. Pěkný. Myslím, že odevzdat tenhle quest potom, nebo tuhle výpravu, tak to bude mazec. Jo, super, mám tam oba v tom jednom souboji. Aspoň se s tím nemusíme zdržovat. Sice dostal trošku na budku. Možná, že bych mu teda teď mohla přece jenom dát aspoň tadyhle. Tadyhle ten heal, protože Goldaka očividně tady používat budu. No. Pěkné. Samozřejmě
si vzali toho velkého Growlita. Dělali stejnou chybu jako já. Předpokládali, že ten velký je ten důležitý, očividně. Ale my už víme, že to byl ten malý. Nebo možná ne, já to v tomhle měřítku nepoznám. Ale fakt si myslím, že to je ten větší. Abo masnou. Jo, proč ne? Sice mám blbýho Pokémona na prvním místě. Ale mám v partě další dva nebo tři. Když tohle taky by se dalo. Oh, nice. Teda, i pro koho? Bye bye stromečku. Počkej, ty máš jenom jednoho? Tak asi proto si to nedala. Toxigrouk. No, na toho by se mi přesně hodil ten Psyduck, který je teď mimo provoz. Ponyta! Když hit, tak hit. To nám jde. Akorát teda chudera ponit nedostane z toho XP. Čas na Gengara. Tam má dva. Rhydon. A Graveler. Tak tohle je teda bitva hezky na těžko. Hej! Takže opět Infernape. Nechám mu ty dva útoky za sebou, protože teď přesně vidím, že se budou hodit. A jeden agilní ohnivý útok.
Tohle byl... Jo, tenhle souboj mě bavil. Sice jsem neměla možnost vybrat si na začátku Pokémona, měla jsem úplně... Je špatně v pořadí. Jsou poškozený. To by mohl dát, ne? Že by Arcanine? Hezky vousatej. Něco není v pořádku. To v tomhle světě tak nějak od samého začátku, jak jsem si všimla. Koho budeme uklidňovat teď? Tak jo, se kdy mizíme. Tak je to Arcanine, ale teda jakési významně obří verzi. Musíme ho zase trochu nakrmit, nebo což jsme to tady vyráběli předtím. Safe distance. No, v případě mého posledního souboje to úplně safe nebylo. Takže připravíme balíčky. No, nechtěl by mě někdo jako pozdravit? Tak jo. Jestli zjistím. Že mě budou healovat, tak budu docela nepříliš potěšená. 150, třeba je někdo 150, Inferny, rozhodně. Jsou ty 60,
potřebuješ 90. Takže to uděláme takhle. A takhle. Tak, Goldak je na prvním a můžeme jít na to. Jo. Takže zase musíme unikat. Odrážet. Ou. Ou. Tuším, že tohle nebylo to, co jsme měli dělat. Jakože ono to asi nějak jde. Každopádně je super, že teď už mám. Ale no tak. Aspoň jsem se dostala za ten první, řekněme, checkpoint, nebo jak to nazvat. Takže si to teďka dám klidně od začátku. Jo, takhle, takže přesně v tom okamžiku téhle fáze ho musím... Naopak trefovat. Fajn. To je taky věc, kterou mi možná mohli říct. Dopředu. To vůbec nic nedělá, teď se tam ani nedostanu k němu. Nevadí, ale jsem pod další riskou, takže... Takže to klidně budu pokračovat tolikrát dokola, protože... Prostě, i když mi ten návod dají, tak to očividně nefunguje.
Ne, já chci určitě pokračovat. Nemám v úmyslu si tady něco dokazovat. Já si chci prostě zahrát příběh. Můžeš se na něj zaměřit třeba? Pojď, dobrý, je pod další riskou. Takže se teďka klidně nechám znovu vyřadit a budeme pokračovat dál. Doufám, že mě to nechá. Continue. A keep. A ne, zvolila jsem si verzi pro děti. No, tak snad na čtvrtý pokus. A bez jediného souboje, protože prostě se mi ho nepovedlo ani jednou přerušit. A upřímně, on se možná svýho vzteku zbavil, ale teď jsem zase naštvaná já. Plate. Good. A ještě jeden Arcanine. Asi, teda.
Chceš další bitvu? Klidně. Tak jo, čas na návrat. Ale když už jsme u toho, já si tady vezmu ten Iron Chunk a... hezké. Vezmu to takhle trošku rychlovkou. Do kempu. Tak jo, a teď se připravte na ten mazec. 13 Pokémonů. Yes. Dvanáct různých druhů. 12 poprvé. 4 ze zadu. A za to jsem si vystoužila 8600. Mincí. A teď. Nová pozorování. Starý věk je kompletní, máme tu posun na Dustoxovi, Psyduck je kompletní, hele, ještě nám chybí Parasect a Golduck, jasně. Machopa bych měla vzít sebou, abychom ho mohli vylepšovat. A konečně tady teda Shellos, takže se pak podíváme po růžovém Shellosovi na západním pobřeží. Magby a Magmar. Hezký. Tak pojď. 1000 bodů. Tak jo. Jdeme si pro další hvězdu. Radisa, co pak chceš tentokrát? Octillery. Jo, takže tady zjevně půjde o výzkum, jo, kompletní Pokédexový záznam Octilleryho. Dobře, to půjde časem, asi ne hned. Nicméně teď musíme jít tady za tuhletou sympatickou paní. Ježíš, tady zase ten týpek s tou sestrou. Teda vlastně bez sestry. Cobalt Coastlands. Jo, to je holka, co se ráda ztrácí. Finneona bych taky chtěla nechat projít evolucí, jestli mám tu samičku. No, tam ještě možná kouknu. Eevee, tu jsem prostě viděla a nechytla. Sakra, to mě štve. Rank 5. Pětihvězdičkový člen. Galaxy Expedice, Wing Balls a Pokémoni až do 65. levelu. Mhm.
Tady máme nějaké nové požadavky na nástěnce. Tak, budeme zkoumat med. Hello, profesore. Já teďka musím zašečou sem nahoru. Co to bude tentokrát? Zase ty bramborový moči. Oh. Just watch. Rozcvička. To jsem celá já. Perlový týpek. Sice vypadá děsivě, ale to, ten bílej věc pod tím pláštěm ho docela prozrazuje s tím růžovým logem. Coronet Highlands. Electrode. OK. Bossman Kamado. Docela velká osoba. Upřímně netuším, jakého původu. Asi spíš muž. Flimsy little noodle. Yeah, that's me. Now go. Jasně, že chci víc místa v batohu. Co bych s těma penězma všema dělala, že jo? Hadry si stejně nekupuju.
že si může dovolit dát skoro 20 000 za dvě místa v batohu. Prodám nějaký Stardust. Tak, stejně mi to ještě svítí jedna. Předtím mi to psalo, že už nic. Mysterious Pokémon. Takže co? The Seas Legend. Jenom tak, nějakou jako, nevím, nápovědu? Solve the mystery of the sea legend. Takže předpokládám, že to bude něco, co nastane prostě, až tam dorazím. Tady je spousta nových requestů venku. Jak to tak vidím, tak do konce dnešního dílu budeme už jenom dokončovat, teda pozbírat, budeme sbírat nové requesty. Jasně. To víš, tady uprostřed plácku. Jasně, mám tam toho Goldaka, že jo? Takzvaně optimální volba. No i když proč ne, on má ten Aerial Ace. Který ho taky asi trochu překvapí. Kdyby Leafeon na mě použil něco opravdu Leaf, tak by to mohl dotáhnout o chlup dál. No, třeba takhle. Přesně tak nějak jsem to myslela. Fajn. Hello, guys. Go home. Jaj, to je super. Jak má vlastně částečně ten duchový duší typ, tak na něj prostě fyzický útoky typu normál neúčinkujou. Super!
já. Ještě jednou jsem zjevně měla jít tady k dámě. Takže... máme jít na tréninkový plácek a s někým se tam potkat? Ale pořád jsou tady ty requesty, co jsem si chtěla pozbírat. Jo, takže zase budeme muset pozbírat nějakou věc z té nové oblasti. Crunchy salt. Dobře. To víš, že jo. Arezu. New hairstyles. Takže musíme najít Pokémona mistry Vase. A pak budeme mít nový účesy. Mě by jenom zajímalo, jestli chce přinést Pokémona, anebo... Jo, takže chytit. Nepotřebuje vyplněný záznam v Pokédexu, ale chce opravdu chytit. Mira-san. Jo, máme 4 krásná políčka, u kterých jsem vlastně nezjistila moc, k čemu jsou. Dva baby chokes? Jo, dobrý. Nějak... jo. Tisícovku, jo. Tak, ještě se teda kouknu po dalších dvou requestech, než se vypravím na ty tréninkové pole, ovšem to už se asi necháme do příštího dílu.
White Pokémon expert. Jo, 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 to bych mohla být. Hele, tohle to je finální samička. Tak. To ti asi nechci dát, ale nechytla jsem ještě jednu. Nechytla. Možná, že to půjde i bez odevzdání, že se chce fakt jenom podívat. Tak jo, takže se fakt chtěla jenom podívat. A někde u mostu někdo ještě něco chce. Tamhle týpek. Proč jsem ho předtím minula, netuším. Gastly. Jo, takže tohle bude taky v pohodě. Potřebujeme jenom doplnit Pokédex pro Gastlyho. No a v příštím díle se vydáme tamhle na ten tréninkový plácek. Budeme pokračovat v questu. Asi ne úplně hned, ale protože tady máme ještě pár takových menších věcí. Například se chci podívat, kde bych našla růžového šelose a tak dále. Takže v tuto chvíli si to uložím. Rozloučím se. Nezapomeňte na like, odběr, abychom se tady mohli potkat zase příště na kanálu Jane Dillinger. Takže zase ahoj!